Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Domácí zvířátka kočky Micky. Koutek pro domácí zvířata? Jú, paráda! Budeme stavět koutek pro zvířátka. Koutek pro zvířátka. Jú, koutek se zvířátky. Koutek pro zvířata, jú, to je bezva. Ale co je to ten koutek pro domácí zvířata? Je to něco jako zoo pro malá zvířata. Jako je Micka? No, pro kočky a pro psy zrovna ne, Maxi. A myslím si, že Micka je moc spokojená, že bydlí s námi. Je to nápad pana starosty. Je tím nadšený a Bořek nám ho postaví. Takže, Julčo, ty budeš míchat beton na podlahy a ty je budeš rovnat, Rolíku. Betonové podlahy? Nebude to pro ta zvířátka moc tvrdé a studené, když tam budou spinkat? Rozuměj, ty podlahy musí být pevné, aby se zvířátka nemohla podhrabat. Neboj se, s Týnou jim vyrobíme útulné boudičky a do nich dáme slámu, aby jim tam bylo teplo. Aha, dobře. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem! No snad! Bosku, ale kde ta zvířátka vezmeme? A pan Moudrý říkal, že sem pan Okurka přiveze nějaké kachny a slepice a ovce a králíky a morčata a... A činčilu. Zdravíčko. Cože? Promiň, Rolíku. Kýchla si, máš rýmu? Nerolíku, vůbec jsem nekýchla. Ale kýchla, slyšel jsem to ččepčí. Ale Rolíku, řekla jsem činčila. To je krásné zvířátko s měkoučkým kožíškem. Jdeme, parto. Když nezačneme pracovat, nebudou se mít zvířátka kam přestěhovat. Činčila běží k tobě, Hugo. Ale mami, uši mám. Hurá. Oh, ne, nemám. Nemám. To nevadí, Hugo, já ji chytím. Tak, a je na voze. Ty činčily jsou čiperky. Tak, Vášo, víš, kam pojedeš? Ano, pane Okurko. Pojedu za Bořkem do parku a pak pro seno zvířátkům na podestýlku. Správně, tak můžeš vyrazit. Můžu jet taky. Mohl bych dávat na zvířátka pozor, aby někam neutekla. No, ale... No, prosím, pane Okurko. Tak můžeš jet taky, Hugo, ale žádné hlouposti. Ne, to neudělám. Tak jedeme, Václave. Ajeje. Co je, Bosku? Došlo nám drátěné pletivo. Buď bez starosti. Na dvorku nám nějaké zbylo. Já pro něj dojedu. Bezva, díky. Pojď, Maxi. Dobře, Týno. Kde má Bořek to drátěné pletivo uložené? Myslím, že bude v dílně. Byla jsem přesvědčená, že tady bylo. No to nevadí. Jedeme, Maxi. Jack bude jistě nějaké mít. Jejda. To zní jako... Zvířátka jsou tady a jsou v naprostém pořádku, tak Božku, kam je vyložíme? Sem to ještě zatím nepůjde.
Sem ne? No jak to, že sem ne? Chceš říct, že jsem sem neměl jet? Ale mysleli jsme si... Ne, Hugo, přijeli jste správně, jenže my nejsme hotoví. Došlo nám drátěné pletivo. No ale co si s těmi zvířátky počneme? Už vím, zaveste je na dvůr, je tam Týna. Může je zatím, než budu hotov, dát do přístavku. Hugo, vždy k službám, Bořku. Týno, Týno, vezeme ti zvířátka. Týna tady není, Hugo, odjela. No dobře, to nevadí, Bořek nám řekl, ať je dáme sem. Je to tak, Václave? No, ano, ale... A to taky uděláme, tak pojďte vy. A je to... Ale Hugo! Tak, Václave, teď pojedeme pro slámu. Pomoc, Micko! Co si jenom počneme? Ne, pomoc, pomoc, ovce! To ne! Pomoc! Jděte zpátky! Micko, pomoc! Micko, pomoc! Všichni utekli! Ahoj, Bořku, přivezli jsme pletivo. Výborně. A zvířátka, jak se mají? Co? Jaká zvířátka? Co patří do koutku pro zvířátka? Poslal jsem s nimi na dvorek Huga s Vášou. Ale já tam byla jen chvilku. Musela jsem zajet pro pletivo k Jackovi. Žádné nám nezbylo. Ach ne, radši je nám zkontrolujem. Bezva, to je bezvadné. Vedla jsi opravdu skvěle, Micko. Zajeli jsme do parku vyložit seno, Bořku. Jistě budeš rád, když zvířátka zavezem zpátky. To je výborný nápad. A vezmeme sebou i Micku, aby je pohlídala. A taky mě, Bořku. Nezapomínej, že Hugo je pozorný hlídač. Tak a je to. Tenhle je poslední. Nevypadají opravdu roztomile. Bořku, zdá se, že jste hotovi. Překrásná práce, výborně. No, myslím, že pan starosta bude moc spokojený, takže jdeme na to. Králíci souhlasí, kachny souhlasí, morčata souhlasí. Tebe ale na seznamu nemám, Micko. Slepice souhlasí, ovce souhlasí a činčila... Bořku, kde je činčila? Poslyš, Hugo, nezůstala na valníku činčila? Ne, Bořku, není tady. No, pro pána, to je tedy strašné. Z toho nebude mít pan starosta radost, to tedy ne. Žádný strach, pane moudrý. My najdeme, vidíte, parto. Jo, a to hned. Tedy doufám. To není činčila, Hugo, to je starý mop. Ahoj, Micko, je všechno v pořádku? Něco hledáš, Micko? Co? Micko, co se stalo? Pomoc! To je činčila! Ahoj! Našel jste ji, pane moudrý? Kde pak? Po tom tulákovi není ani stopy. Bohužel, my jsme ji taky nenašli. Dívala jsem se všude. Já taky, ale činčilu jsem neviděl. Už si nevím rady. Co já našemu panu starostovi jenom řeknu?
Podívejte! Micka! A naše činčila. O, jaké štěstí. Micko, ty jsi moc chytrá kočička. No, nevím, jak jsi to dokázala, Micko, ale díky.